Vítejte v ekologicky přívětivém hotelu Adria u vítězů kategorie vzduch. Tohle není první host, ale místní pan ředitel. Dobrý den. Dobrý den. Ježdění na kole asi není podstatou. Všechno je to v lidech, pojďme se na ně podívat. Cestovní ruch hodně zatěžuje životní prostředí, hotelnictví také, a tak se mu snažíme zpátky vracet, například tím, že natíráme lavičky, vyvěšujeme ptačí budky, pečujeme o vodní zdroj studánku na Petříně, kam naši hosti běhají, naši hosti produkují odpady, takže z něj vyrábíme různé užitné předměty, vázičky, šperky. A všechno to děláme proto, protože věříme, že aby byl host šťastný, tak prvotně musí být šťastný zaměstnanec a zaměstnance toto šťastným činí. A jak jste na tom s úspornými technologiemi? Používáme energeticky úsporné zdroje a spotřebiče, používáme energii, která je z obnovitelných zdrojů. Snažíme se, aby všechno to, co těžíme z okolí, tak aby jsme mu něco vraceli. A poslyšte, Karle, funguje to? Funguje to úžasně.